Hedo, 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 hedo! Jak ses pro boha mohla takhle zahodit? Co tady děláš, Herberte? Sluší ti to. Nemělo by. Dlouho jsem tě neviděl. Co tady chceš? Ty to ještě nevíš. A co jako? Takže nevíš. Tím líp pro tebe. Jsme byli v Americe, víš? Svatební cesta? Ne, ne, ne. Jirky. Studijní cesta. Ty mě dojímáš, Hedo. Nikdy bych nevěřil, že se z tebe stane taková průměrná měšťácká pipina. To říká kdo? Král vydáků z Urdalu. Pan a paní Tesmanovi. Mimísek už je na cestě. Držu bu. Hajlerte! Kamaráde! Že tě člověk taky vidí. Mojí ženu už taky znáš, co?